Hlavně to musíte udělat krátký. No, to hlavně nejde. Krátký. Já se pak na to podívám, to aby zase dlouho netrpěl. Přátelé, kamarádi, dneska natáčíme motoplky vlastně se dvouma lidma, byť tady sedí jeden člověk, protože je to člověk vlastně dvou činností, nechci říct profesí, že to tak není, ale dvou činností. Je to známý, velmi oblíbený populární herec, velmi obsazovaný, nositel Českého lva a je to současně cestovatel, motocestovatel, proto vlastně v motoplkách, člověk, který projel opravdu už velký kus světa na motorce a určitě nám k tomu má co říct, aspoň doufám. Takže jsme dnes pozvali Pavla Lišku. Vítám tě, Pavle, u nás, Genezi, v prodejně. Děkuju, že jsi přijel. Ahoj. A chtěl bych si povídat ani ne o tom herectví, jako spíš o tom motorkaření. Jestli můžu začít, tak čím vlastně se stal motorkářem? Jak se to u tebe narodilo? Ty jsi původem z Liberce, jezdil jsi po Liberci na motorce, nebo jak to vlastně začalo s tebou? No, já jenom bych to chtěl trošku opravit, nebo aspoň říct, jak já se cítím. Já se necítím být motorkářem, protože vlastně já ani nevím, co to pořádně znamená, jako jo, protože ty, co jezdí autem, jsou automobilisti. Já jsem se vždycky jako spíš jako snažil vyhýbat, nebo nesnažil, já jsem tak měl přirozeně, že jsem se nikdy nezdružoval moc. Já jsem nebyl ani Jiskra, ani Pionýr a vlastně na pionýrském táboru, jsem byl jednou. Bylo to dobrý, ale už jsem tam nejel, jo, protože vlastně já to společenství, jako když je tam hodně lidí, tak to na mě je moc, jo. Takže vlastně, a to se týká i toho motorkaření, jako jo, takže já se motorkářem jakoby necítím, já se cítím být uživatelem prostě té motorky, protože mi přináší radost. Mm-hmm. Ale vlastně takové ty věci, které přichází s tím motorkářstvím, tomu se věnování se té motorce, prostě vytunění, že jo, spoustu prostě věcí, které ty motorkáři dělají, čtou o tom, tak to jde mimo mě, na to já vůbec nemám čas. Já jsem rád, že si na tu motorku můžu sednout a plout. No ale když řeknu, že jsi motocestovatel, tak to určitě neříkám nic špatně, protože jsi prostě cestovatel na motorce, což znamená, že jsi motocestovatel. No tak trošku s tím teďka jakoby začínáme jakoby si dělat tu radost, že cestujeme víc a víc. No. Ale je tady tolik cestovatelů opravdických, o kterých se třeba tak neví, protože nejsou tak známí. Takže my díky tím ksichtem známým jsme teďka víc vidět, ale jakoby taky cestovatel bych si troufal o sobě říct. No ale upřímně, tak do tomu se asi dostaneme, ale projel si to hodně. Já tě nechci přesvědčovat, že jsi motocestovatel, že samozřejmě my už jsme tady měli motocestovatele, můj miláček Igor Brezovár a Jarda Šíma a spousta lidí, jasně, spousta lidí jezdí na motorkách po světě a my se snažíme si s nima tady povídat, že vždycky je to zajímavý. Nicméně ta nálepka toho motocestovatele podle mě i na tobě, na Honzovi Devajovi prostě je, protože jste to objeli víc jak dvě třetiny motorkářů nebo motocestovatelů, nebo prostě lidi, co jezdí na motorkách, projedou za život. Tak to prostě je. Takže nechme tu definici. Prostě cestujete na motorce. No a jak se k tomu, že tě motorka baví a rád na ní jezdíš, teda dostal? Jaký to bylo? Ten začátek vlastně. Nějaký pionýry asi a tak, to je jasný. Nebo myslím si, že teda... No začaly to minikáry, jo, protože já jsem z Liberce. To je takový závodnický město, že jo, můj táta se kamarádil s Jirkou Bergerem, závodníkem, co jezdil plechový vozy. Byl na vozíku, protože měl bouračku. Já jsem měl, díky jemu jsem se mohl setkat s Klajem Regazzonim, s závodníkem Formule 1, když jsme opěkali buřty. Ještě si tam spálil koleno u toho táboráku, protože byl blízko. No, necítil to, víš, tak si spálil koleno. Jo, vlastně ano, po úrazu. A že Vojtěch, NG, ty byli z toho kraje, no a já jsem byl ten minikárista, já jsem jezdil minikáry 10 mm-hmm. let. Jo, jako závodně? Závodně, AMK mm-hmm. Svazan. Nikdy jsem nic nevyhrál, protože jsem vlastně neměl trpělivost. Já tam se jezdil slalom, plechovky, červený, zelený, že jo, červená se objížděla zprava, červená zleva, zelená zpráva. Jo, a to byl slalom, že jo, když si schodil plechovku 2 vteřiny navíc, což bylo mm-hmm. strašně moc. A
A já jsem tam vždycky letěl do toho slalomu jak na mydlený blesk a vždycky jsem poházel, měl jsem diskvalifikaci. Mě bavilo jezdit rychle, mě bavilo jezdit prostě bez toho slalomu. No, ale o tom to nebylo, že jo, takže to jsem vždycky tak nějak jakoby prohrával, ale bavilo mě to. No a pak to začalo, že jo, že nám, když mě bylo 9, tak nám táta pořídil na chalupu první motorku. To byl stadion, lehonkej, takový ten s řazením ručním, a tam jsme byli parta na té chalupě. Pražáci, nováci, ty měli Pařeza, Šrámek měl Fichtla, Krikorka, ten měl jakoby krosku, jo, ten říkal, že má krosku, ale byl prostě očesanýho pionýra, vydratkovaný jako vejfuk a zvedli prostě bez, ne nárazníky, jako teda nárazníky, ty blatníky, jako jo. Takže tomu říkal kroska, ale nebyla to kroska, my jsme mu říkali, Šrámku, ty nemáš krosku, jako jo. A trošku jste mu i záviděli, ne, jakože malinko. No, měl to hezký, no. No, já si myslím. No a tak jsme prostě řádili, že jo, za bolševika na té chalupě. To bylo úplně úžasné dětství, jo. Prostě pátek, sobota, neděle, chalupa a prostě motorka. Hmm. No a pak, že jo, pak byl velký sen, který se nesplnil. A to byl velký sen, a to byl Simpson, enduro, stříbrnej. Pamatuju si, jo. No a dobře, no, takže Simpsona si teda nedostal, podle toho, co říkáš. No a kdy přišla nějaká velká dospělá motorka? Hele, pak jsem si furt půjčoval motorky od kamarádů. Různý, já jsem měl jenom takový Mustangy a Pinsky a Fichtle a tyhle ty. A velký motorky jsem si půjčoval od kamarádů. A to byl taky tak, jsem byl takový nadšenec, že Pepi Krešvera měl Javu 350. A to už jsme chodili na pivo, že jo, nám bylo 17-18. A já jsem vždycky, on mi ji půjčoval, a já jsem vždycky, já jsem nepil to pivo. Vždycky jsem ho vezl z té motorky, z té hospody, jo, jsem ho vezl, jo, prostě, jo, jo. A já jsem to vydržel prostě nepít. Jenom abys mohl řídit. Aby se mohl řídit, jasný. No a pak vlastně další motorku, pak, že jo, pak začala taková jakoby láska k divadlu, že jo, která mě pohltila, že jo, tak já jsem šel po maturitě na JAMU. A pak motorky šly stranou a chodil jsem jenom... A tu střední školu se dělal normálně, jako nedělal? Tak já jsem dělal textilák, já jsem dělal střední odborné učiliště textilní v Liberci, čtyřletý obor s maturitou. To mě tam táta takhle nalifroval, abych, protože měl pocit, že tam se hlásí hodně holek, takže ty kluci mají větší šanci se tam dostat. Takže mu šlo o to, abych měl tu maturitu. A po té maturitě jsem šel na JAMU a tam jsem se už fakt věnoval jenom tomu divadlu a hospodám. Jako. Mm-hmm. No a protože to jde dohromady strašně. A to tak půl na půl, ne? Nebo co tak převažovalo? Hospoda nebo škola? To šlo dohromady. Jo. To bylo dohromady. Jo. Hospody a divadlo. Jo. Jo, protože když se jde do divadla, tak se jde přes hospodu. Vždycky přes ten bar, a když se jde z divadla, tak to samý. Zase jde přes tu hospodu. Jasně. No. A taky to byly studie, že jo? A bylo to Brno. To moje milované Brno. Tak se z tebe stal trošku Moravák, ne, tím pánem? No já totiž říkám, že jsou Brňák. Že jsi Brňák z Liberce. Já jsou Brňák z Liberce, to říkám. Jasne, takhle. Jasne. Je to pravda, který žije v Praze. A tu první motorku jsem si jakoby pak koupil, ale to byla taky taková srandovní motorka, to byla za můj první honorář filmovej, za Návrat idiota, jsem si koupil takovýho naháče Kawasaki 250, ale teprve vlastně když jsem si vlastně už takhle toužil, že bych cestoval, že bych s tou motorkou někam jel, tak to bylo až před 10 lety jsem si koupil to GSO, ale takovou vlastně motorku, to bylo to 650, byla to 800, ale byla to ta s tím, byla to prostě ta hybridní, taková jako zmenšená, měla přední kolo menší vepředu, litý kola, snížený výkon, ale mě to úplně stačilo na to moje ježdění. Až vlastně teďka před 3 rokama jsem si pořídil tu Afriku, protože mi to už nestačilo. No to je jasný, tak chtěl zvětší výkon asi. A tak, jo. A taky vlastně já jsem jako tak s pokorou přicházel k těm motorkám, jako jo, že jsem vlastně si říkal, to musím dohonit tu motorku, ne, aby ta motorka, jako že jo, já se musím učit na té motorce, ale pak jsem, jak jsme jezdili na takový ty enduro školy a k tomu Milanovi Holímu, tak ten nás vždycky takhle vodil po tom lese. A vždycky nás tam tahl z takových prostě do takových prostě sraček.
A pak jo, samozřejmě jako krpál bahno, jako já jsem to nevyjel, zase nevyjel to vlastně v tři čtvrtě té bandy a ten Milan měl z toho radost. Tak jsem říkal, Milane, tak si vem tu moji motorku a vyjeď mi to. Tak Milan si vzal tu moji motorku a nevyjel to. Tak jsem si říkal, tak já už jsem tu motorku dohnal, tak si potřebuji koupit jo, motorku. Musím se posunout někam musím dál. Se posunout, tak jasný. Jsem si koupil Afriku. Jasný. A mám s ní teda obrovskou radost. Super. Díky. Jenom ještě to, jak jsi zmínil ten návrat idiota, jsem se na to vzpomněl. Naprosto odbočím. Já jsem ten film viděl tehdy a říkal jsem si, kde vzali takovýhle kluka? Jako? Jak mohli toho kluka, který je evidentně jako dementní, jak ho mohli naučit hrát? Jako tu roli. Ty jsi to hrál tak na pro mě naprosto přesvědčivě. Jsem tě neznal, že to byla první role, kde jsem tě asi mohl vidět. A fakt jsem si říkal, tyjo, jak je možné, že takovýhle poloblázna naučili hrát ve filmu? Tak jako? to říkáš slova, to který říkal Barťák. Jirka Bartoška ten takhle hulil a říkal, kde ten Gedeon tohohle z toho tenhle zjev vyhrabal. Jako, to říkal to samý Barťák. No. Saša si s tím dal velkou práci s tímhle filmem, s tím výběrem, on projel celou republiku, prostě potřeboval nějakého idiota, no. No, tak to určitě nebylo, ale jako fakt klobouk dolů, jako. Ten zážitek se mi teďka úplně, jak jste řekl, tak mi to naskočil. Říkám, to fakt jsem tehdy čuměl, šel jsem z toho kina a říkal, kde je takovýho kluka, jako, a jak ho hlavně naučili hrát? Ale ono to je totiž strašně výjimečná role, jo, kterou ani nevymyslel Saša Gedeon. Saša Gedeon si jenom půjčil od Dostojevského. Ten Myškin, ten idiot, to je prostě výjimečná role. A ten scénář se mu tak povedl, on taky za to dostal evropský ceny, za ten scénář, že prostě, a Saša, že jo, Gedeon, to byl velký zjev českého filmu, takže tam šlo všechno dohromady prostě, no, to prostě. A tobě se tím asi otevřeli hodně dveře, jakoby do toho filmového světa, ne? No, že určitě, ses vlastně uvedl. To byla výjimečná role a všechno to začalo, no. No hele, pojďme zpátky k motorkám, takže máš velkou motorku a teďka jsi řekl, dobrý, tak já bych chtěl jako na té motorce se taky někam vypravit, nebo jsi jezdil spíš tak jako po těch kopcích, po víkendech, nebo kdy začal takový to myšlení, jako hele, někam bych chtěl vyjet, trošku mě svrbí zadek a něco bych chtěl zažít. Hele, to bylo už dávno předtím, jako ještě než jsem tu motorku měl, s tím cestováním. Akorát mě vlastně, jak jsem si tu motorku koupil, tak mě asi fakt 14 dní nebo týden po to zavolal Egon Kulhánek, který dělal motocestou necestou. A nabídl mě, jestli by jsem s ním nechtěl jet na cestu do Turecka. On věděl, že jsi motorkář? Nebo teda, že on se to dozvěděl, že jsem si koupil motorku. Totiž velkou jo. Motorku, proto mě on volal. Jako on by mi jinak nezavolal. Že my jsme úplně. Takže vlastně to už byla jejich druhá akce, ne? Oni měli předtím to Maroko. To byla jejich druhá akce a on vlastně potřeboval jenom prostě, protože točil dokument a on potřeboval nějaký ksicht, prostě známý do toho svého pořadu, ale vlastně já jsem vlastně byl nastavený tak, že jsem chtěl cestovat vlastně sám. Mm-hmm. A zase, jak jsem říkal o tom, že jsem nechtěl být ten motorkář, nebo nechtěl jsem se družit nějakou partou, tak jsem to jakoby velmi pečlivě zvažoval, ještě jsem zkoumal, kdo to ten Egon je. Pak jsem zjistil, že Egon je vlastně. Vy jste se neznali do té doby vůbec? Ne, se neznali. To by zavolal cizí chlap, hele, pojď, jedu. Pak jsem se dozvěděl, že to je jako ředitel Karlínského divadla. No. Jo. No. Takže vlastně člověk jakoby z té branže, jako no, divadelník, jasně. Ale zároveň z toho světa, který mě byl vzdálený, protože já muzikály vlastně jsem nikdy jako nějak nežral. A takže jsem si s ním dal zkusku, s tím Egonem a vlastně vlastně Egon byl vlastně pro mě strašně dobrý v tom, že on mě vlastně urychlil tu realizaci, protože já, jak jsem opožděnej, mě všechno trvá dlouho, než se k něčemu prostě dostanu. Tak on mi to strašně urychlil, takže já jsem vlastně za půl roku prostě vycestoval s ním na první svoji velkou cestu do Turecka, když jsme projeli Turecko. A mě by to třeba trvalo další 2-3 roky, než já bych se takhle někam dokopal. Jako. Takže v tomhle tom Egona prostě si velmi považuji, že on byl ten, který mě vlastně takhle urychlil vlastně to moje vlastně cestování po světě, jo. Protože bych taky třeba jezdil jenom tady prostě Rozdíná zpátky po horách, že jo. A no dobře, takže to Turecko teda první takový zážitek a jako ubezpečilo tě to v tom, že to je ta cesta, kterou chceš, že tohle je ono, takhle bys chtěl jako jezdit, tohle mě baví, bylo to tak, nebo? No, jo. Byly tam nějaký rozpaky, jako no, hele, nevím, jestli tohle zrovna chci, nebo tak. No, bylo to tak i tak, jako jo, já jsem viděl jsem, že to je přesně ono, co chci, jo, najednou prostě člověk, jako já strašně rád jezdím jako na náhodu, že jedu prostě doprava, doleva, prostě někam dojedu a vždycky prostě si říkám, že vlastně, že potkám to, co potkat mám a to je to pro mě to nejcennější. Jo.
taky prostě s těma našima klukama teďka, jak jezdíme, jako, že jo, tak teďka trošku bojujeme, protože já vždycky furt chci jezdit prostě na tu náhodu a kluci už mají tendence víc plánovat, jinak s Honzou a já vždycky říkám, hoši, neplánujme, pojďme, někam dojedem. A tam vlastně, takže, jak říkám, že to bylo dvojlomný, takže mi to otevřelo ten svět, jakoby tu krásu prostě, jakoby vyrazit na té motorce do světa, na těch dvou kolech. Ale zároveň jsem si uvědomil, že jsme tam vlastně tři. Plus ještě tam bylo doprovodný auto, tam že byl štáb vlastně. Tam byl ještě štáb. A že vlastně člověk musí dávat strašně se přizpůsobovat. A že ta svoboda mi trošku chyběla. Já jsem tam, měl jsem fakt jakoby stavy, že jsem chtěl ujet. Jo. Ale zároveň člověk nemůže ujet, protože by zkazil práci ostatním. Že jo. Jasně, no tak byla nějaká dohoda, že jo, tak to musíš dodržet. Jasně. Ale tam jsem vlastně objevil vlastně tu krásu vlastně v tom, v té možnosti, jakoby, co ta motorka dává, tu svobodu. Navíc, že je to motorka cestovní enduro, že vlastně vám, že umožňuje vlastně do toho doprava, doleva vlastně jezdit skoro všude. Jasně. Jo, a, ale vlastně zároveň jsem si tam uvědomil, že to ta svoboda úplně není, jo, protože jednak se natáčí, takže to je určitý druh nesvobody, to, že žere to zážitky a pak se člověk musí jakoby podřizovat jakoby tomu, no, tomu kolektivu, ne? Celýmu, no. Jasný. No dobře, a tak skončilo Turecko, tam se poznal s Honzou Revajem? Ne. Tam ne? To bylo jel, tam jel Egon a Filip Blažek. Filip Blažek vlastně, jo. A pak byl Kavkaz? Pak byl Kavkaz, který byl úplně perfektní. A to bylo s Honzou a bez Blažka? To bylo s Honzou, bez Filipa. A poprvé byl v kameramanském autě Hinek taky. Jo, jo. A toho jsi taky předtím neznal, jo? To jste se poznali až na tom Kavkaze? No, vlastně znal jsem ho od, s Hinkem jsem se poznal přes Milana Holýho, přes enduro školu. Jo. A tam jsme vlastně jedali dohromady s Egonem, protože Hinek se dal na tu dráhu natáčení, že jo? Jako na tu kameru a dělal svoje filmy outdoorový, jo? A zabýval se tím a vlastně se učil. A pro mě byl Hinek vlastně obrovský objev. Pro mě byl Hinek opravdický motorkář a opravdický cestovatel. Jako, to byla velká inspirace. Takže tam jsme se potkali vlastně poprvé s Honzou a s Hinkem a ten Kavkaz byl výborný. I Egon byl skvělý. Jako, jak Egon je někdy takový prostě trošku lenivý, tak tam byl úplně skvělý. A s tím Honzou to vlastně byla taky první zkušenost? Jo. Vy jste se předtím neznali? Ne. Jako? S Honzou jsme se potkali na pumpě a Honza mi říkal, to víš, že pojedeme spolu na Kavkaz a já jsem říkal, no, slyšel jsem to, hochu, jo, tak se koukali. Tak? Takže to Egon dal dohromady, prostě hledal zase jako známý obličeje, anebo prostě někoho... Hledal někoho, kdo má motorku, ne? Protože jasný. Nikdo z těch jeho kamarádů jako neměl motorku, že jo. Však ale měl ty první kluky na v tom Maroku. Ale ty měli půjčený motorku, že jo, je, jako ty, taky jako, jo. Že jo, tam ty kluci, a tak se tam trápili, že jo, ten, vlastně ten celý první díl, to Maroko byl takový nepovedený a trápili se, že jo, měli půjčený motorky a taky ta parta byla jako divná, jako jo, oni si vůbec, jakoby, já si nějak myslím, nesedli, že jo, tam byl Fanánek, Martin Zounar a Venca, Noit Barta. Jo. Takže to poskla a Kocanda, že jo, Kocík, který zase, tak byla to taková prostě partička, ale mě to bavilo se dívat prostě, protože to bylo takový utrápený, jakoby, mě to přišlo jako docela vtipný, no. Ale vlastně podle té vize, kterou měl Egon, to asi patrně nenaplnilo a přiblížil se tomu to Turecko, protože to bylo vlastně už takový soustředěnější. Bylo to, ale zároveň si myslím, že opravdový, jakoby takový, jako že se to sedlo, bylo až ten Kavkaz. No o tom Kavkazu, já jsem se na to díval a tam jako bylo vidět, že jste z toho nadšení úplně. Jo? Taky to je, ten Kavkaz byl totiž úžasná, to je úžasná země, tam jsou úžasní lidi. Úžasná příroda, jo, to je, to byl fakt velk, to byla fakt jakoby dobrý tip, jakoby, že na to přišli, jako ty kluci, zvolit ten Kavkaz, tu lokaci. A hlavně ty lidi, jo, v tom Turecku, tam ta komunikace vázla, jo, protože my jsme si s nima nemohli povídat, že jo, protože... Kvůli jazyku. Jasně, je to jiná kultura hodně. Anglicky oni nemluvěj, já teda taky ne, a turecky nikdo neuměl, že jo, a... Ani nás nespojilo to společenství, protože tam se upijou ty čajíčky. Jasně. Kdežto na Kavkaze. Tam se nepijou čajíčky. Tam se nepijou čajíčky
A ten jazyk, že jo, já jsem ještě ze ruštiny maturoval, jo, takže tam jsme byli bratři. A navíc, oni nás prostě, když se dozvěděli, že my jsme jako z Prahy, že my jsme jakoby Češi, tak jsme byli bratři pro ně, protože my máme společného toho nepřítele, že jo. Oni byli okupovaní Rusama a my taky. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, tak to je zajímavý pohled. No a dobře, a teďka, hele, ty jsi byl teda v Turecku, byl na Kavkaze, v Turecku říkal, jako bylo to první. Trošku jsem tam jako poznal, že bych chtěl být spíš sám, že nejsem úplně do toho kolektivu, jestli to říkám správně. A ten Kavkaz byl vlastně zase kolektiv. Bylo to jiný ten prožitek pro tebe? Nebo s jinýma lidma bylo to jiný? Nebo, bylo to skvělý. Nebo bylo to skvělý. Samozřejmě, že tam, že to člověk vždycky narazí jakoby na tu svobodu, jako že by potřeboval najednou být chvilku sám nebo ujet, ale ten Kavkaz se fakt povedl, jako jo, tam to bylo, a taky jsme tam nebyli ale tak dlouho, jako jo. A tam jste byli jak dlouho na tom Kavkaze? Já už si to nepamatuju, ale asi tak měsíc. Měsíc, že? Tak hruba, no. No a pak v té Jižní Americe, že jo, tam jsme byli šestý. A u toho Kavkazu tam bylo jasný, že skončíte a jedete dál, prostě další projekt Jižní Amerika, nebo to se tak jako potom... Jo, to, jo, bylo tam, to jasný, posedli jste si a pokračovali tam, tam to jste. Fakt bylo skvělá parta, byli jsme poprvé, jako všichni vlastně s tím Hinkem a s tím Honzou, jsme se potkali poprvé, jakoby při nějaký, jakoby to, aby jsme byli z toho nadšený, jako jo. Hmm. A taky, že jo, Hinek si poprvé, jako pořádně, nebo ne poprvé, ale vlastně v tomhle tom, jakoby, stylu práce vyzkoušel jako to natáčení, jako ten hlavní kameraman, pak to i vlastně on sám celý dával dohromady. A takže jsme byli natěšený na tu Jižní Ameriku, že? Tak jsme chtěli dál. No a to se povedlo, ne? Jižní Amerika byla fajn, nebo nebyla, nebo jaký to bylo? I když tam z toho, jak jsem se díval na ty díly, tak tam byly takový zvláštní momenty. Jak to hodnotíš dneska? Hele, Jižní Amerika byla úplně skvělá. Se vším všudy, i s tím, že jsem tam přišel a řekl, že to je moje poslední cesta s motocestou, necestou, protože jsem potřeboval, protože tam to narazilo prostě na tu moje hranici, že jsem vlastně fakt potřeboval, že už bych fakt ujel, jo, ale nešlo to zase kvůli tomu dokumentu, tak jsem z toho odešel, tak jsem řekl, že vlastně, že to je můj poslední projekt, že Ekonovi děkuju, že mě do toho přivedl, že jsem si prostě spoustu věcí vyzkoušel, ale že to vlastně, že chci vlastně cestovat úplně jinak a vlastně sám. A chtěl jaká jsem... byla jeho reakce toho Egona na to? Hele, Egon byl vlastně naštvaný, ale on byl naštvaný, jakoby už tam byl naštvaný, jako. My si z toho děláme srandu, že z toho důvodu, protože my jsme měli takový prášky na vejškovou nemoc, jo. My jsme vystoupali prostě blbci od moře do 4000. A když nám bylo blbě, tak jsme si ty prášky vzali. Mm-hmm. Ale na těch práškách se píše, že si je musíte vzít dva dny předtím, než tam jdete. Takže my jsme si ty prášky vzali. No. No ale to byla jedna věc. A pak byla druhá věc, že tam psali, že ty vedlejší příznaky těch prášků, jo. A to je podrážděnost, nervozita, jasný. Jo, a tyhle ty příznaky. A kompletně jste měli celou sezónu. A ten Egon ty prášky žral celý ten trip preventivně, takže měl ty vedlejší příznaky. A tak jsi říkal, jakoby dobrý, stačí, bylo to hezký, ale jakoby stačí, jo? Ale totiž bylo to nádherný, protože tam furt žasneš, jo, tam furt žasneš z té země, z té přírody, z těch lidí, to je prostě, my jsme projeli, že jo, Chile, Atacamu, Altiplano, tyhle prostě nádherné věci. A že jo, chtěli jsme ještě víc a víc toho poznávat a chtěli jsme jít do toho, my jsme trošku s Honzou jako divočejší, tak jsme chtěli do toho víc extrému. Chtěli jsme prostě do toho jít a taky jsme to vlastně dělali i pro ten dokument. My jsme si byli vědomí toho, že natáčíme, že dělali jsme to pro radost, jo, a taky jsme chtěli přivíct nějaký prostě záběry, jako, ale ten byli jsme prostě na toho Egona moc rychlí, no. Jako nejenom fyzicky, ale ve všem, jako jo. A Egon byl samozřejmě, měl zodpovědnost za ten projekt, jako i finanční, že jo. My jsme měli půjčený motorky, Honza jí rozbil, jo, udělal tam salto, že jo, v Chile. Ale nebyla to jeho chyba, jo, prostě jeli jsme v písku takže chápu prostě zase jako Egona určitý jako obavy, taky určitou náturu, jo, ale v tom případě, když to takhle je, tak je prostě lepší prostě, aby si našel prostě někoho, kdo bude prostě
jako blížší tomu jeho. Blížší tomu jeho, prostě jako na terelu, jak to vidí. No a já jsem, mě bylo jasný, že prostě, že já to takhle už nedávám, tak jsem... No a takže ty jsi řekl už tam, jako, že teda hele, poslední cesta, děkuju. No a kluci jak na to reagovali? Honza a Hinek jako řekli, jo, dobrý, my se k tobě přidáme, nebo už no, tady splánoval jako něco, nebo ještě bylo v úvahách, jako bude jezdit sám? Oni se vlastně přidali hnedka, pak po mně odešel Honza, pak i Hinek, jako poslední. A já jsem měl v plánu vlastně odejít sám někam, jako jo. A pak jsem si řekl, když já pojedu teda sám, tak to udělíme teda pořádně, tak já prostě pobědu tu země kouli. Jo, a najednou, jako jo, ale ne, abych ji objel prostě jako jenom proto, abych ji objel, ale abych tam něco viděl, takže, takže to chce prostě aspoň tak 3/4 roku na to, jo. A já jsem fakt prostě do tohohle chtěl jít a pak jsem si říkal, no jo, ale to by zase bylo dobrý natočit. Tak jsem vlastně řekl Hinku, a nenatočíme prostě jako dokument na 3/4 roku, že odejdeme. A ten Hinek říkal, jako neblázní, jako tady máme jako rodinu, děti a jak jsem vlastně opožděný, jako jo, jak mi ty věci docházejí později, tak já jsem si to neuvědomoval a došlo mi to vlastně až prostě s nějakým tím časem, že to fakt je blbost. Jako, nejdřív to došlo tomu Hinkovi, řekl, že jo, ale pak mu to došlo, že jo, taky, že to je blbost. A pak to došlo i mně, že to je fakt blbost takhle prostě odjet, že jo, protože jsem měl Šimona malýho a nicméně z toho vznikl teda pak nápad druhej, že se ta země koule dá objet na etapy. A to už jsme teda jako přizvali jako Honzu a chtěli jsme to, aby ten Hinek vlastně nebyl kameraman jenom, ale aby byl jeden z nás, jako jo, protože je to divný, aby tam prostě tenhle ten chlapík jako Hinek, který je prostě obrovský cestovatel, obrovská duše otevřená, krásná, to jenom točil. Tím pádem jako jsme museli točit i my s Honzou, že jo. A zároveň jsem si říkal, vlastně je to dobrý, protože takhle ještě jsem žádný dokument neviděl. Je to prostě něco novýho a je to vlastně přirozenýho. Ta technika jde furt dopředu. Každý natáčí prostě nějaký outdoorový filmy. A tak prostě proč to neudělat přiznaně? Prostě točím já, točíme všichni. No a vznikla z toho vlastně ta forma, že vlastně točíme všichni tři. No počkej, takže dobře, tomu rozumím, to je jasné, je to tam jako naprosto patrný, ale Vagamundos, jako, to je tvoje dítě nebo vaše společné dítě, nebo ideově asi tvoje, si to chápu správně? No hele, já jsem byl akorát ten, který to vlastně takhle jenom první popíchl, ale je to vlastně naše dítě, vlastně nás tří, Hinka, Honzovo a moje. A je to jakoby uzavřená parta, nebo ještě počítáte třeba s nějakým ještě novým dalším členem třeba výhledově, nebo mělo, nevím, ptám já, se. No. Já myslím, že nás je strašně moc, ale jsme tři. Obecně, jako tři. Stačí asi. A my jsme si to vlastně už teďka jako fakt v té Střední Americe jako fakt hrábli na dno a viděli jsme, že prostě, že byli jsme tam 4 roku, všichni tři. A jak my máme k sobě blízko, jak my že s Honzou jdeme do každého dobrodružství, jak rádi překonáváme překážky. Ten Hinek, jak prostě, že jo, natáčí, jak prostě taky prostě jde za tím dobrodružstvím a tak vlastně, jak máme tohle společný, tak přesto jsme každá úplně jiná duše, jako jo. A prostě se to projeví, že jo. Protože i když prostě máme to hlavní společný, tak když jsme prostě 4 roku byli spolu, takže tak se to prostě strašně rychle začne projevovat. Protože vy furt musíte, i když jste tam tři, který jste vlastně napojený na stejnou vlnu, tak vlastně jste každý jiný a furt musíte dělat vlastně, furt přemýšlíte za ty ostatní dva. A musíš dělat dostupky, že jo, no, tak to je logicky. To je prostě to prostě normální. Jasný, jo, ale takže my jsme, takže já si myslím, že jako ničemu se jako nebráníme, ale myslím, že nás je hodně už, jako že jsme tři a už nás je hodně. Už je plno, jo, jasný. No a když jste teda plánovali tu cestu Střední Amerika, takže to byla asi společná diskuze. Jo, rozhodli jste Střední Amerika tím způsobem, jak ty říkáš, prostě levá, pravá. My jsme si strašně dlouho lámali hlavu, jak to natáčet. Jako. My jsme chtěli prostě přijít s něčím novým, aby to prostě nebyly ty dokumenty, které prostě jsou všude. A přemýšleli jsme nad tou formou, jak to dělat. Jo. Ale pak strašně dlouho nám to zabralo času. A pak jsme si řekli, vykašleme se na to, protože nám to prostě přinese ten příběh sám.
už ta forma, že vlastně točíme všichni tři přiznaně, i s tím, že samozřejmě s důrazem na hlavní kameru Hinka, tak to je něco jiného. A důvěřujeme prostě tomu příběhu, který nám přinese ta země a ta cesta. A bylo to prostě, najednou se nám strašně ulevilo. A už jsme prostě jenom přemýšleli nad těma dalšíma věcma, protože jsme si všechno chtěli dělat sami. My jsme si chtěli být svobodní. My jsme chtěli být svobodní ze všem všudy, a to znamená i s tou realizací. My jsme nechtěli, aby nám do toho žádná televize kecela, aby jsme si to udělali dramaturgicky a scenaristicky vlastně po svým. To znamená i střihově, i tou skladbou. A v tom nám vyšla teda ta Prima Cool jakoby nejlíp, že nám vlastně dala úplně jako svobodu. Takže vy jste donesli hotový balíček, tady to máte, můžete vysílat. Ale je? Zase nám jako by nedala prostě na to žádný peníze, jako peníze jako adekvátní. Takže my jsme si museli všechno vlastně cálovat sami nebo schánět peníze sami, ale neuměli jsme to. Jo, prostě sami jsme si to produkovali, ale to jsme zase narazili na další prostě kámen úrazu, protože jsme to neuměli. A my jsme nechtěli vybírat peníze od lidí na tom startovači a na tom hitu, jak se to dělá. Protože by nám bylo stydno, jo? Protože by nám bylo jasný, že nám na tu cestu přispějou lidi, kteří prostě smýšlejí podobně jako my a kteří mají podobné sny. A my jsme vlastně chtěli ukázat těm lidem taky to, že ten sen se dá uskutečnit, že se ho může udělat každý, jenom prostě se odhodlat. Jako jo. Takže jsme vlastně nechtěli, aby ty peníze, aby ty lidi nám přispívali, aby ty peníze, které by dali nám, dali právě do té svojí kasičky a na tu jejich cestu a nějakou takovou cestu sami udělali. To byl jeden z těch cílů taky z té naší cesty, krom toho, že si děláme radost my sami. Takže jsme nevybírali peníze takhle, ale scháněli jsme prostě o nějakých velkých firem, ale to se nám nepodařilo. Vlastně jediný jakoby jediný cash, který jsme my sehnali, kdo do toho s náma šel, ačkoliv neměl zaručený výsledek, tak bylo Bonmoto, to byly věci na oblečení, které nám dali nějaký peníz na cestu, nebylo to nějaký velký peníz, ale bylo to aspoň něco, a že jo, Mitas nám taky něco, pneumatiky nám dali a taky nám dali nějaký ještě peníz, ale vlastně nám peníze, které jsme i dali do toho svoje, došly vlastně v polovině cesty. Ale pak byl další problém finanční, že jo, a to byl ten hlavní problém, a to byl, když jsme se vrátili, takže jo, vytvořit dokument do televize, to je prostě, tam už lítají 100 000, to už jde do milionů. A ty peníze jsme prostě my neměli a scháněli jsme je vlastně expo. A díky tomu, že jsme vlastně pak jezdili po těch besedách, vydali jsme knížku díky Albatrosu, tak díky těm besedám jsme vlastně, teďka máme spočítaný, že v červnu se dostaneme na nulu a se vším všudy a máme z toho radost, že jsme ty peníze dali dohromady na ten dokument. No ale já jsem tady na té besedě byl ve Zlíně a musím říct, že teda jsem fakt smekal. I před tou organizací, tam přišlo 1000 lidí, jenom tady ve Zlíně. A jako bavilo je to, já jsem se bavil, smáli jsme se, bylo to díl jak hodinu a půl, hodinu a tři čtvrtě snad. No. Kniha v obrovském nákladu, lidi rádi kupují, vy podepisujete. Jako mně to přijde jako úplně úžasný dovršení celého toho, vlastně toho cyklu, kdy vy vyjedete a líbí se mi na tom to, co jsi řekl teďka, že vlastně dáváte inspiraci opravdu lidem, jako jsem já, prostě, který můžou říct, ale když oni to uměli, takhle jde to, tak já to zkusím taky. Jo? Nemusíme do Střední Ameriky, to je jedno, ale je to ten impuls pro ty lidi, že to vlastně jde, že nepotřebuješ nic moc jakoby kolem toho, ale že prostě sedni a jeď. Protože hele, většina těch lidí, nebo já to tak prostě beru, to mají úplně stejně jako já, jako jo, prostě si mají sny, ale ono fakt je potom potřeba prostě se dokopat k tomu, prostě říct prostě, a důležitý, to my říkáme právě i na těch besedách, je prostě termín, jako jo, dát si termín a říct si, přesto nic nejede, prostě já odjedu, i kdybych měl prostě odjet na Ukrajinu, nebo prostě na Slovensko, nebo i tady po Čechách, prostě. Jakoby neodkládat to, no ještě to. Neodkládat to prostě a tu cestu jasný. Prostě vyrazit, protože to je zážitek a prostě nikdy na to ten člověk nezapomene, protože vždycky mu ta cesta přinese nějaký prostě příběh jako dobrý, vždycky dobrý, jako jo. No to jsem se tě chtěl zeptat, Pavle, jestli můžu. Přeješ mi jako hodně jakoby duchovní člověk a jsem díval se na ten seriál, četl jsem knížku. Přišlo mi, že tam tak jakoby hodně poznáváš i sám sebe jako, a ty lidi kolem toho. Máš z toho nějaký jakoby
Dověděl ses něco nového o sobě, sám o sobě, třeba tady na těch cestách, nebo i o těch lidech, jak vidíš dneska vlastně třeba ten svět a ty lidi kolem? No, je to tak, protože a obzvlášť teď, když jsme tam byli jenom my tři kluci, že jo, čtvrt roku, a byli jsme furt spolu, že jo, my jsme byli fakt furt spolu. My jsme, to vždycky říkáme, že jo, že jednou za týden jsme měli postel, protože jsme potřebovali nabíjet techniku, tak jen když jsme měli tu posteli jednou za týden, tak jsem spal s tím Honzou v té posteli, protože většinou jsme si kupovali právě ten jakoby nějaký hostel, kde byly většinou dvě postele, jo. Takže Hinek spal se svojí technikou, že jo, a já jsem spal tady se svým Revajem. Ale i na té motorce jsme byli vlastně, i když jsme jeli, tak jsme byli furt, tam taky člověk není sám, jo, protože jsme byli ve spojení s interfonem, kvůli natáčení. No, jo. Takže tam přichází právě ty limity, kdy prostě se člověk poznává, že vlastně musí prostě být otevřený a musí prostě tam prostě přichází prostě to, ta zkušenost. A tam jsme si taky hráli na dno, že jsme se prostě pak už měli jsme ponorku, měli jsme dvě, že jo. Tu první jsme vyřešili elegantně a to jsme se těšili, jsme se rozdělili. A ta druhá, když přišla, to bylo ke konci cesty, to už nemělo smysl se rozdělovat. Tak to jsme si vyžrali ze vším všude, že jsme se pak opili, vyříkávali jsme si věci a pak druhý den jsme měli výstup na sopku, to jsme šli do 4700 a to jste skoro umřeli, to jsme skoro umřeli, ano, jako to, jo, četl, tak to bylo opravdu, prostě, to bylo dramatický, to bylo fyzicky i duchovně nám prostě bylo prostě zle, jo, ale všechno tohle je očistný, jako jo, protože člověk si přichází na svoje věci, přichází na to, že vlastně, že tam není sám. A taky to je, ale má taky trošku jako souvislost s tím bytí sám sebou, jo? Protože mě tam, já jsem potřeboval být sám, já jsem potřeboval vzduch, jo? A jak jsme se rozdělili v té Guatemale, tak najednou, jak jsme byli furt spolu a ve spojení zároveň, tak člověk neměl čas být sám se sebou, jako furt jsme prostě něco řešili, tak jsme natáčeli. A přemýšleli si trošku a tak. A vlastně, když jsme se rozdělili, tak pro mě to bylo strašně očistný, pro mě to bylo strašně silný, ta Guatemala, byly to vlastně pro mě nejsilnější zážitky, když jsem byl sám, jako jo. Ale to prostě, to říkám jakoby ze srandy vždycky těm klukům, že to byly pro mě nejkrásnější 4 dny. Ale bez toho s těma klukama by to nemohli být. Nejčtěři, jasně, to je v tom kontextu, že jo? To je v tom kontextu, protože jasně, s těma klukama prostě, až zpětně jsme to viděli, že jsme prostě byli šťastní, že jsme to dali, jako jo, že jsme to dali ze vším všudy, že jsme to dali i s tou knihou, i s tím dokumentem, že to byl další porod, prostě ta postprodukce, prostě to bylo náročné, protože jsme si to chtěli dělat sami. A jak jsme prostě tři hlavy a tři duše, prostě, tak jsme prostě spoustu věcí viděli jinak, tak zase jsme se museli naučit prostě pracovat spolu dohromady a dělat ústupky a prostě nějak to prostě, takže ten člověk se furt učí se prostě jako poznává sám sebe i v těch prostě těžkostech a v těch prostě mezních situacích, jako jo. A zároveň prostě, když je člověk potom sám, tak najednou se to potom spustí, jako jo. A pro mě ta Guatemala byla prostě strašně silná v tom, že najednou jsem prostě mohl být sám se sebou a fakt je to úplně jiný vnímání. Je to prostě, je to jiný level prostě, no. A jak jsi vnímal ty lidi kolem vás, jako ten svět, prožil z toho dost na té motorce, tak jak vnímáš jako svět, jaký jsou lidi? Mě tam zaujalo třeba to, jak tam kladete ty tři otázky. Mně přišlo hodně i takový jako dojemný ty odpovědi na to, to mě skutečně jako hodně oslovilo, když jsem se na to díval, četl jsem si o tom. Jak to ty vnímáš? Hele, tam vlastně vidíš, jak ten svět je prostě strašně vzdálený, jak je jiný. Protože tam nejsiš vlastně doma, jo. Všechno je jiný, ty lidi jsou jiný. Ale pak, když tam seš, když se to dostaneš ten svět, tam, kde seš, my jsme tam byli čtvrt roku, tak když se vlastně, když ta země tě jakoby nasaje a to prostředí tě nasaje, tak najednou uvidíš, že ty lidi jsou vlastně úplně, že jsme úplně všichni stejný, jako jo. My jsme ve své podstatě všichni úplně stejný. A se všema jako slabostma, přednostma. A pak tam vidíš vlastně ty lidi, kteří žijou, vlastně pak můžeš srovnávat, protože ty hodnoty tam jsou vlastně úplně jiný, jo. Tam ty lidi mají prostě, žijou z mála a jsou vlastně šťastný a spokojený, ale zároveň prostě tam zažívají prostě peklo, protože, ale úplně jiný peklo zase než u nás.
protože ta země je prostě třeba drsná. My jsme se třeba dozvěděli, co jsme se dozvěděli tam od některých lidí, jak... ale pro ně to je norma, jako jo, prostě pro ně to je norma a ale ve své podstatě vidí, že jsme vlastně všichni úplně stejný. A já jsem se tam vždycky snažil, když jsem byl v nějakým třeba v nějaký jakoby vesnici nebo osadě, tak já jsem se vždycky snažil se na tu vesnici dívat očima, jakože jsem tam doma. Protože pro mě to bylo všeho exotický, pro mě to bylo cizí. Ale říkal jsem si, ale ty lidi, pro ně tohle, oni to vidí jako domov, oni to vidí jako moji ulici. Jako tu moji ulici doma, jasně, kterou vidím. Oni to vidí úplně jinak. A já jsem si zkoušel vlastně navodit ten pocit, jako že jsem tam taky doma. A jak seš tam prostě srostlej s tou zemí, jak tam prostě usínáš, vstáváš prostě, tak se mi to občas třeba na pár sekund povedlo, na pár minut, jako jo, a že být úplně srůst s tím místem a dívat se na to pohledem, že tady jsem doma. A že tohle jsou prostě, že to je vlastně normální. A je to prostě taková práce sám se sebou, jo. A je to prostě strašně zvláštní pocit, jako jo. Stejně jako se mi povedlo teda jednou v Guatemala, taky takový zvláštní pocit, taky to trvalo jenom pár vteřin. A to, jak se o tom píšou ty knihy, o takových těch pocitech, jakože o tom přítomném okamžiku, jo, o tom štěstí, který si uvědomuješ, jako jo, jak ty lidi na tom pracují duchovně a jak jsou na to různé techniky a vlastně životní styly a že se k tomu ty lidi postupně propracovávají. Tak já jsem to tam zažil, asi jako na půl minuty se mi tohle stalo, takový ten přítomný okamžik takového vědomého štěstí. Trvalo to fakt, jakoby, fakt půl minuty jenom, ale já jsem si to uvědomoval, to bylo v Guatemala, když jsem si zvolil takovou cestu, že jsem jel takhle přes hory. Tak když jsi byl sám, ty jsem byl sám právě a jel jsem přes hory, neměl jsem mapu, bloudil jsem a teď jsem vlastně pršelo, že jo, ještě a já jsem fakt zabloudil v té džungli a jel jsem přes ty hory, ta cesta byla špatná. Ty osady byly divný už tam, jako jo, a teď jsem si říkal, ty jo, a teď jsem zase řešil ještě benzín, kde jsem, jo, bez té navigace, bez mapy a pak jsem zjistil, že jedu blbě, tak jsem se vracel nějak, ale bylo to strašně silný okamžik, bylo to strašně dobrodružství, bylo to strašně napětí, jako jo. Byl jsem šťastný vlastně, ale vlastně a zároveň jsem měl obavu, zároveň jsem měl takový prostě příjemný strach jako a byl to strašně silný mražení a pak jsem vlastně vracel jsem se nějak asi 30 km po takové špatné cestě, padal jsem ještě do toho, zvedal jsem tu těžkou motorku sám. A pak jsem pak jsem přijel někam, kde byl signál, tak jsem si aktivoval ty mobilní data, jsem se podíval, zjistil jsem, že jsem fakt jel blbě a že teďka jedu dobře. A že ta silnice, která je tady značená jako hlavní, je tadlensta kamenitá, prostě rozbácená cesta. Tak jsem říkal, no paráda, tak jedu. Zjistil jsem jakoby s tím benzínem, že bych to mohl stihnout tam jakoby dojet. A teď jsem jel a dojel jsem na takovou tou džunglí až nahoru, kde se ta džungle se změnila, protože jsem byl vysoko. Byla úplně zase jiná příroda. A teď jsem tam potkal takový nákladák s těma místňákama, který tam vyšli ven se podívat na tu moji motorku. Já jsem si s nima povídal, rukama, nohama, udělal jsem jim společnou fotku, položil jsem jim tři otázky. Oni mě potvrdili, že jedu dobře. A pak jsem jel a najednou vysvětlo slunce. Jo, přestalo pršet. Ta cesta se zlepšila, pak se ještě víc zlepšila. Pak jsem jel na takovou rozbitou asfaltku. A vyjel jsem do takové majské vesnice zalitý sluncem, kde běhali prostě dětská jakoby psi pod té silnici. A v té řece, která byla rozvodněná až do té louky, prali ženský prádlo, jo, se svýma dětma a se svýma matkama. Jako, a já jsem slazil z té motorky a jsem šel jakoby, a čuměl jsem na ty ženský, jak perou s těma dětma to prádlo. A já jsem si říkal, ty vole, tak teď to mám, jak se o tom píšou ty knihy. Tak teď to mám, tak jsem si to aspoň vyfotil. A jak jsem to vyfotil, tak to bylo pryč, jako jo. Ale tam jsem pocítil takový úplně zvláštní prostě pocit, jako vědomý prostě.
A vnímali jste třeba, když jste každý jiný vlastně s Inkem i s Honzou, vnímali jste ty věci, které jste třeba zažívali společně hodně jinak? Nebo když jste se třeba večer potom bavili a říkali jste, co jste zažili, co jste viděli a tak, tak ten váš pohled každýho na stejnou věc byl jako různej? Hodnotili jste to různě, anebo jste se zhodli? Anebo, to mě docela zajímalo. Víš, že vidíš stejnou věc, ale prostě můžeš se na ní dívat každý z jiného úhlu pohledu. Naprosto, ale já si myslím, že v tom podstatným, jako jo, fakt, no. Jsme ty věci viděli strašně podobně, jako jo, protože jsme vlastně v tom podstatném jsem úplně stejný, ale v těch detailech prostě jsme každý úplně jiný. Mm. A je to vidět právě na té knize, kterou my jsme si psali ty deníky, že jo. A pak jsme dostali nabídku od Albatrosu ty deníky jakoby sepsat do knihy a udělat vlastně velkou knihu o té naší cestě. A bylo prostě fakt strašně zajímavé, že když jsme tu knihu autorizovali před těma Vánocema, tak jsme si poprvé přečetli, jak ty další dva vnímali tu cestu, jo. A tam fakt vidíš, jak jsme každý úplně jiný, jak to každý vnímal úplně jinak. A hlavně tak, jak jsme tam spolu dlouho, tak prostě jak úplně ty detaily, jak to popisuje každý ze své hlavy. Že to každý fakt pocitoval úplně jinak. Ale vlastně, když se na to teďka ptáš, tak vlastně v tom podstatě myslím, že jsme na to nahlíželi jakoby všichni stejně, jo, aby jsme mohli vůbec vyrazit na takovou cestu, jo. Ale v té knize je vidět, že prostě, že jsme každý fakt úplně jiná duše. Mě tam hodně zaujal ten příběh, jak jste ho i na té přednášce jste o něm mluvili, jak jste nocovali v takovém nějakém, no asi v džungli to bylo, a bylo to takové nějaké jako mystické místo, byla tam nějaká ta brána, s tím, že se tam v noci něco odehrávalo. To je fikce, nebo to je historka pro lidi, nebo to je skutečnost, to jste prožili? Hele, to je všechno pravda, to je všechno pravda. Jo, ono, až se to, ono někdy si to vyprávíme, tak se to zdá prostě celý prostě, že si to někdy přidáváme, jako jo. Mm-hmm. Ale my si nepřidáváme. Jedinou věc já jsem si tam přidal, jako jo. Vlastně na té přednášce říkáme fakt úplně všechno pravdu, tak jak to je, jinak by nás to ani nebavilo, jako by no, to prostě jasný. Vyprávět, jo. Ale jednu věc jsem si tam přidal, ale to je tak vlastně i pro diváka. A myslím, že ten divák to musí vědět, že to je vlastně přidaný. A to je to, když tam říkám, že když se vracíme, jakoby, že od toho senotu zase se posekáváme zpátky k motorkám. Jo. A že tam byla prostě ta stařenka, která na ně mluvila španělsky s nějakým přízvukem. A já jsem mě v tu chvíli rozuměl každý slovo a říkala, ty Pablo, ty jsi ten vyvolený, ty dva ne. Oni ne. Oni ne. Jo, ano, tak to z toho bylo asi jako... Takže to jedinou, jako by, že byla jako nadsázka. Ale to, že tam prostě se něco v tu noc jako odehrávalo, to bylo fakt mystický místo, jako jo. Tam jsme přijeli a fakt byla zvláštní energie. Hmm. A cítili jsme to všichni tři, jako jo. A každý jsme jako různě citlivý. Ale tam to cítil i Honza, jak říkám, jako jo. Tak to takový co říct, největší jakoby. Materialista. Vlastně, no. Když vlastně myslím, největší materialista bude možná asi ten Hynek. Ale tam jsme všichni cítili prostě zvláštní prostě energii a ta noc byla fakt jako divná. A fakt jsem se jako jediný šel vyčůrat. A fakt oni dva nevytáhli paty z toho stanu. Já teda de facto, jak říkám, taky ne, ale vyčural jsem se. Jasný, ale vyčural jsem se. Něco se tam odehrálo. Jo? Jednou nohou jsem zůstal v tom stanu. A byl nějaký moment, kdy jsi třeba bál, nebo kdy jste se báli, jste si řekli, ty, co tady děláme, tady jsme, nemáme tady bejt, měli jsme na špatném místě ve špatnou dobu, anebo nic takového neproběhlo. Že když jsme se s Honzou o tom bavili, tak jsme se zhodli, že jste měli vlastně docela kliku ve všem, že vás nic špatného nepotkalo, že to bylo takový fakt jako asi příjemný, jak technicky, tak i jakoby lidsky. Tak bylo něco takového, když jsi subjektivně řekl, ty vole. Ale měli jsme velký štěstí, určitě ty anděle nad náma jakoby stály ve všem, jako jo, no. Jednak to, že jsme si prostě fakt nerozbili hubu nikde, že se nám nestala žádná, prostě žádný defekt nebo žádná nepříjemnost na té cestě, ani jakoby administrativní, prostě nás nepotkalo nic špatného. Mm. A taky, že jo, ty místňáci sami jako se podivovali, že my jsme vůbec v těch končinách, že co tam vůbec děláme. Tam vůbec děláme. Hmm. Jenomže oni taky musí si vzít, že existují velký předsudky. Jako jo. A hlavně ty lidi mají předsudky i ty samotní, kteří tam bydli, protože tam to je fakt nebezpečný. Je to jiná země. Je to prostě, my jsme fakt projížděli jakoby místa, které jsou prostě divoký. Ale ty lidi, kteří žijou tam, oni nevytáhnou paty prostě jako třeba do vedlejší vesnice. Do vedlejší vesnice. Jasně. A k ním a ty zprávy, protože dneska vlastně že jo, dneska je prostě spojený celý svět, tak oni si uvědomují, oni k ním chodí všechny ty katastrofické zprávy, co se tam, ty vraždy, co se tam všude děje, takže oni prostě mají ty vědomosti, že žijou v zemi, v Hondurasu nebo v Mexiku, kde se prostě vraždí, loupí
a jsou tam drogový kartely a tak to prostě je. Hmm. Ale ta země je veliká a hlavně prostě na tom venkově prostě jsou ty lidi prostě vlastně všude jsou prostě ty lidi hlavně dobří, jako jo. Fakt všude jsou dobří lidi. A těch prostě lumpů prostě je zaplať pánbu míň na té planetě. Hmm. Takže ty předsudky tam jsou a samozřejmě se nám mohlo něco stát, jako jo. Ale hlavně ty lidi si to vyřizují tam většinou mezi sebou. A taky samozřejmě pak je další věc, měli jsme motorky, vlastně jsme drahý. Takže to bylo snadné, jako, ale to by člověk pak nemohl cestovat vůbec, jo. Takže ty předsudky, myslím, že ty vlastně, že ty řeči o tom, jak to je nebezpečný, samozřejmě je třeba brát jakoby v potaz, ale zároveň prostě se z toho neposrat, jo, protože to by člověk nemohl cestovat vůbec, jako jo. Yeah. Takže my jsme měli fakt velký štěstí, jako ve všem. A ten pocit strachu žádnej, nic prostě? Měli jsme. Nebo obav nějaký, tak asi jo. No, měli tak, jsme obavy, bylo, samozřejmě ne... jsme měli obavy, ale to k tomu patří. A kdyby prostě dobrodružství bylo bez strachu, tak by nebylo dobrodružství. Jasně, to bez toho nejde. To dostal nejde, to je pravda. No a říkáš, že jste na konci měli tu ponorku, takový jste si vyříkávali věci. Mělo to nějaký smysl, nebo to bylo spíš takový už, jako, že už jste byli fakt vyřízení a tak jste si říkali a pak jste na to hned zase na všechno zapomněli? A... Hele, mělo to obrovský smysl. Jako očistný, jo? Určitě, protože si taky člověk uvědomí spoustu věcí, že si myslí, že dělá věci správně, ale třeba je nedělá správně, protože jak a nebo si... oni to vnímají jinak, že jo? Nebo každý to vnímá jinak jako. A taky, no. Taky, když jsme si to přečetli, tu knížku, jo, tak pak jsme si fakt každý přečetli vlastně, že jsme vlastně si přišli na to, že musíme spolu víc mluvit, jako jo, víc si říkat věci i ty detaily, které se nám líbí, protože jenom když se mluví, tak člověk ví o tom, co ten, jak ten druhý prostě to má a pak... Tak to je asi jak normálně vztahu, ne? Manželství. Přesně tak, jako rodině, ne? Prostě se musí prostě mluvit ze všem, všechno si prostě říkat na rovinu a pak to se mnohem líp, že jo, přes to člověk přenese a navíc já jsem prostě samozřejmě, my jsme taky jakoby každý, jak jsme každý jiný, tak vlastně takový ten držák, jako tam byl ten Honza, jo, protože ten Honza je taková prostě jakoby nejvděčnější povaha, ale my s tím Hinkem, jako já a Hinek, my jsme fakt jakoby takový, jsme úplně takový, každý prostě, jako my jsme trošku komplikovanější povahy, jako jo. A ten... Ty jsi spíš trošku introvert, jakoby, nebo? To bych neřekl introvert, ale jak jsem mluvil o tom, že člověk vlastně musí vždycky přemýšlet za ty ostatní trošku, tak ta hlava šrotuje, že jo. A tam se prostě střádají ty věci, protože on furt musí přemýšlet za ty ostatní. A někdy prostě už ke konci... Když jsme prostě byli, taky jsem tam byla ponorka, že jsme furt spolu, že jo? Ale tak někdy prostě už pak člověk vzdá ty věci pojmenovávat a říkat a pak se to nanáší, že jo? A proto já jsem třeba jakoby teďka měl takový ještě návrh, to Mexiku, když jsme si to vyříkali, tak na tom Mexiku já jsem prostě měl návrh takovej, že pro tu další cestu by bylo fajn, kdyby jsme se třeba víc rozdělovali, jako, že to je i dramatický do toho dokumentu. A že si můžeme, jako, že to může přinést zase něco nového v té formě toho seriálu, že budeme spolu třeba 14 dní a prostě hoši už jsme spolu dlouho. No ale takže když byla ponorka, tak ta druhá třeba ta byla asi závažnější, tak nebo hůř řešitelná možná, jestli jsem to správně pochopil, tak ani tehdy jakoby nepadlo, že dobrý kluci, tak děkujeme, ale končíme, už se jako nechceme nikdy vidět, ale bylo jasný, že jedeme dál, budeme pokračovat, ale jenom najdeme trošku formu třeba, nebo jak hele, to udělat. Asi to každýho napadlo, jo. Jako, že to ukončíme a hotovo, jo? Minimálně mě a Hinka to možná jako v tu chvíli jsme jako byli o tom přesvědčení, jako jo. No. Ale my jsme fakt byli na konci jako té cesty, jo. A my jsme fakt ještě tam byla ta kocovina, že jo, v tom a my jsme nikdy takhle dlouho vlastně pryč nikdo nebyl. Jasne. My jsme tam byli čtvrt roku, jako jo. A teprve vlastně, když se člověk vlastně odjede jako a vrátí se domů a pak si to zpětně všechno prostě vezme, tak převažuje vlastně všechno to dobrý, jo. A my jsme vlastně tam vlastně, já dneska na to hlídnu, jako jo, tak vlastně to všechno prostě byly banality, to bylo jenom o tom duševním zdraví, prostě o té komunikaci a možná i o tom větším rozdělování. A já prostě potřebuju být taky jakoby víc sám, jako jo. Takže to je vlastně jenom o té jakoby duševní hygieně, jak na to, jako jo. Takže vlastně já, když se teďka zpětně na to otáčím, jakoby a dívám se, tak vlastně nám se vlastně i mezi lidsky nic špatného vlastně jako vůbec nestalo. Akorát jsme prostě byli spolu dlouho.
Takže varianta, hele, končíme, ne, ta nebyla prostě. Pokračujeme dál, jenom si řekneme trošku jak, necháme si to jakoby odpočinout a... Hele, byla, protože samozřejmě byla, že jo, jak jsem říkal, byla. Navíc, když jsme se vrátili, tak se sesypalo na nás ještě vlastně ty postprodukční věci, které jsme, že jo... Tyhle, to musela být hrozná pakárna, to si vůbec nemůžu představit. Bylo strašně materiálu, jo, my jsme trávili ve střižně spoustu času, chtěli jsme to udělat. Třeba se dohádat, jako co tam nechat a co ne, vy jste tři ega jste tam seděli. Ne, aspoň já si tak představuji, a ty jste se dohádali o každý snímek, o každý záběr, jestli jo nebo ne, je to tak? Nebo je to ne? Tak, je to tak, přesně tak, že jsme prostě fakt jako museli zase, jak jsme si museli přijít jakoby na tu komunikaci a na tu jakoby, jak spolu bejt na té cestě, my tři, no. My tři ega, my tři duše, jako, no. Tak stejně jsme si museli na tenhle to naučit i v té střižně, jo, i v té postprodukci, protože tam zase to každý, jako, když máme to hlavní společný, tak i tam to prostě každý cítí jinak a člověk musí jako být tolerantní, dělat ústupky a myslet na toho druhého. A nenaštvat se jako dobrý, dělíte se, chcete, a ale prostě... přitom zároveň jakoby zachovat, jakoby, aby jsme prostě, je důležitý, aby jsme přišli na to, v čem jsme každý prostě výjimečný, dobrý, nebo ne výjimečný, ale v čem jsme nejlepší. A co můžeme právě té dané věci jakoby to nejlepší z nás dát. A každý prostě to má trošku jinak. Někdo je lepší na tohle, někdo na to. A takže vlastně to je proces, jako jo. A my teď už to víte o sobě? Už to tušíme, doufám. Já doufám, že to tušíme a věřím v to, že ta druhá cesta, prostě, že se budeme vyvarovat všem tělem věcem a že to bude už jenom čirá radost. A samozřejmě, že když to bude jako zase budeme si hrabat třeba na dno, tak to tam zase bude patřit, jako, že to k tomu patří. A navíc my teďka špekulujeme o tom, že bychom odjeli do Číny, která vlastně se jeví, teďka zjišťujeme, jestli to bude vůbec technicky možný. Aby jsme mohli odjet do té Číny, zmapovat tu Čínu nějak a přivízt materiál natočený. A samozřejmě víme, jako, jaký nástrahy to prostě toto obnáší a vypadá to, že třeba to bude hodně odříkání, jakoby, že to bude mnohem méně radosti a mnohem méně svobody. To přinese nám a taky spoustu voserů, jako jo, s tím režimem tam, protože to je prostě policejní stát, že jo. A tak my si už teďka musíme taky zodpovědně říct, protože to má dvě mince, že jo, dvě strany jedné mince, že my můžeme zmapovat tu zem ještě v takovém, že to ještě zase tak tolik zmapovaná není. A že to bude strašně zajímavý se na tu Čínu podívat z jiného úhlu pohledu. Ale zároveň to může taky to natáčení přinést strašně prostě o to méně radosti a strašně víc trpělivosti a voserů prostě s tím... S tou realitou. S tou realitou, protože tam prostě jako by svobodně, my zjišťujeme, jak, do jaký míry je možné se tam pohybovat jako svobodně. Můžeš, nemůžeš, jo. Jasně. Tam to je všechno, prostě se musíš hlásit, prostě nemůžeš bez průvodce někam, jo. Teďka zjišťujeme ty informace, jak to skutečně je. Tak my teďka zjišťujeme, jestli to bude stát za to, jestli to nebude tak o tolik méně radosti a toho tolik voserů, aby jsme to i my lidsky prostě jako měli z toho mi radost. Protože my samozřejmě to cestování je pro nás radost, ale je to zároveň taky práce, že? Protože ono to je fakt žrout zážitku a je to práce, když točíš. Jako. Není to, když jenom jedeš někde a jenom prostě se kocháš. A... No jasně, tak jenom to věčné vracení, že jo, tam zpátky, hele, pěkný místo, pojď, otočíme to znovu, najel z blbě, rychle, pomalu, znovu, ne, tak to je jako, to je docela oprus, si myslím. Je to prostě žrout zážitku, je to prostě, jak nám někdo prostě, kdo si říká, jakoby, tak nás někdy říká, že jsme si takhle jezdíme na výlety, tak prostě samozřejmě výlet to je, ale taky je to práce, jako jo. No, o tom není sporu. Takže my teďka prostě řeším, takže a to souvisí právě i s tou jakoby naší psychikou, i s tím, jak přicházíme jako na sebe lidsky. Jednak každý sám na sebe a jednak v té komunitě jakoby naší, jakoby my tři duše dohromady. Že jsme vlastně, že budeme, myslím, mnohem víc jakoby vyzbrojený i jakoby lidsky. Tak po téhle zkušenosti 100%. To, to nějak prostě ustát, jakoby tyhle vosery, s tím, že víme, jakoby co děláme a že to má nějaký smysl. A Čína je jakoby jednoznačná volba, nebo máte nějakou alternativu ještě? Není to jednoznačná volba, prostě my, je to na prvním místě ta Čína, jo. Mm-hmm. Když prostě zjistíme, že ta Čína buď nepůjde technicky, nebo že by to bylo méně radosti fakt, jakoby než a víc prostě těch voserů, tak na to prostě prdíme. A pak bude už radost jakoby jenom potom kam dál plánovat.
Termín je prostě jasný, no. Jo, ale jako nemáte, dobře, když ta Čena nevíde, tak pojedeme do Argentiny. Ne, to tak není. Jako, no, už ale vzhledem k tomu, že ten termín je pevně daný, jedinej pevně daný, což je konec někdy v rozmezí 3 měsíců příštího roku. Takže musím... Konec příštího roku, takže někdy listopad, prosinec, nebo tak někdy, jo? Podzim. No, říjen, listopad, prosinec, někdy v těch 3 měsících. A na 2 měsíce. Maximálně. Takže samozřejmě musíme někam, že jo, nemůžeme na Sibiř, jako jo, protože... Jasně. Takže musíme to vzhledem k té polokouli jako rozmyslet. No a co to teda je, ten plán B, nebo ještě není daný? Ještě jakoby jdete tou čínskou cestou a uvidíte. No, teďka se to vyjeví, teďka jsme se zaměřili na tu Čínu a samozřejmě se nabízí Afrika, že jo. Hrozně rádi bychom do Afriky, ale těch prostě míst je hodně. Já bych se klidně vrátil jakoby zpátky jako do Střední Ameriky, ale chápu, že dramaturgicky jakoby by se to chtělo ocitnout někde jinde. Tak vlastně musíš hledat kompromis mezi tím, co chceš vidět a zažít a tím, co vlastně nabídnout té veřejnosti nám, kteří to právě budeme sledovat, že? Přemýšlíme i nad tímhle s tím. Kdyby to bylo na mě, tak já bych se vrátil do Kolumbie, protože Kolumbii jsme bohužel nedali, protože jsme nemohli přejet z hranice. My jsme původně chtěli začínat v Kolumbii. A tam byl problém přejet hranice z Kolumbie do Panamy. Takže by byla teďka varianta přijet do Kolumbie a jet dolů právě. No. Ale Honza a Hinek vlastně jsou proti, protože a logicky, že jo, a já to respektuju, protože jsme teďka byli v té Střední Americe. Jo, chce to jiný šálek, no. Asi trošku, že? No a ty jsi mluvil o projetí celého světa, tak pořád máš v hlavě ten sen, projet takhle celý svět po částech, po etapách? Máte to nebo vy tři? Máte takovou jakoby vizi? Hele, já mám takovou vizi, prostě už když jsme vlastně dělali tuhle naší první cestu, když jsme nevěděli, jak to dopadne, jestli vůbec to ty lidi bude zajímat a jestli to vůbec zrealizujeme celý, protože to byl vlastně první jakoby náš jakoby věc, velký počin jako do televize udělat. A sami jsme poznávali za pochodu, co to všechno obnáší. Tak už tenkrát jsem měl vlastně takovou vizi, že bychom ten svět objeli takhle prostě na etapy. No. A samozřejmě jako, tak to se, takováhle cesta se dá i s tou realizací, s tím dokumentem dělat jednou za 2, za 3 roky. No. A to financování té Číny bude stejným způsobem, jak jste dělali tu Ameriku, anebo už máte na základě toho, co se vám teď povedlo, jednodušší třeba zahánění toho financování? A... Hele, jsme teďka ve fázi, že na to scháníme jako peníze a že jo, samozřejmě jako jdeme tou cestou, že oslovujeme firmy, nebudeme nikdy chtít peníze po lidech. Z části si to že jo, financujeme sami. A když seženeme nějaký peníze, tak prostě budeme jenom rádi. A pak máme teda jakoby ten model, že když ty peníze neseženeme, že jo, tak je šance, že to, nebo věříme, doufáme, že bychom to mohli jako dofinancovat stejně, jako se nám to povedlo teďka s tou Střední Amerikou po těch besedách. Jo, protože... Takže počítáte zase přednášky, cestování? No, my jsme to takhle dělali tak, že jsme to že jo, financovali tenhle ten sami, že jo, tu postprodukci. A teďka se nám to prostě prací postupně z těch besed. Když jsem byl na té besedě, tak tam jsem si říkal, že je fakt výhoda to vaše herectví, vlastně ta profese, protože mi to tak přišlo, že jste hrozně pěkně jako sehraní a že vás to asi pořád baví, ne? Byť určitě říkáte ty historky po 150, to je jasný, logicky, ale že tak, jak vlastně jste zvykli vlastně dělat ty divadelní představení opakovaně, takže vlastně tohle je taková jiná forma divadelního představení. Hele, a já jsem už takovou jakoby, ale jako vlastně jakoby vizi měl, když jsme odlítali, jakoby, že bychom mohli udělat besedu a že bychom mohli využít toho, že jsme herci, jo, že bychom to mohli udělat fakt jako představení. Jako, a ono i to slovo představení, my tam vlastně představujeme ano, naši pravda, cestu. Jako, jo. A je to fakt představení, jako, my představujeme naši cestu a my jsme to hlavně chtěli udělat s Honzou, protože, jak jsem říkal, jako, že se úplně necítíme být jako by motorkářema a cestovatelema, ale spíš jsme jako že jo, ti herci, který, tak jsme chtěli spojit prostě tyhle ty věci a chtěli jsme, aby se ty lidi u toho bavili. Jako, jo. A ono to vlastně samo vyplynulo, samo se to takhle prostě vyvinulo v to, že to prostě fakt je prdel, no. A my jsme rádi, protože my jsme se na té cestě jakoby krom toho, jako že jsme měli i ponorky, tak jsme se hlavně smáli, jako jo. Královsky jste se bavili, no, to bylo vidět. A bylo to fakt dobrodružství, takže tak ono se to všechno spojilo tady v té besedě a samozřejmě, že v té besedě si pamatujeme spíš jakoby jenom ty krásné okamžiky a tu srandu. A vy dneska s Honzou a s tím Hinkem jste jako kamarádi, nebo jste spíš kolegové, nebo
nebo jak to jde definovat ten váš vztah vlastně? Přijeli jste, že jo, dneska je to o práci, hodně přednášky, besedy, děláte každý svůj biznis. Tak jak je to vlastně mezi váma? Hele, já myslím, že jsme kamarádi hlavně, ale jako, že na nějaký kamarádství, jako fakt nemáme jakoby tady jakoby čas, jo. Hmm. A my se s tím Honzou vídáme furt, protože s ním jezdíme. A já mám malý holky, že jo, a abych na nějakou cestu zase mohl odjet, tak já vlastně fakt musím, a tak to, ale já to i tak cítím, jako jo. To musím nastřádat a prostě té rodině prostě si, to nějak, trochu, si to odžít, že? Abych pak mohl jako zase zmizet, protože když pak zmizím na ty dva měsíce, tak pak stejně prostě zase nastane prostě ta fáze, kdy se prostě bude vyrábět ten dokument, což jsme přišli na to, že to je taky strašný žrout času teda jako. Takže vlastně a navíc jako jak jsem říkal na začátku, že vlastně to jsme nenatáčeli, to jsme si povídali spolu. Že ty herci, jak chtějí mít strašně moc práce a úkolů, jo, tak já díky bohu takovej, to tak nemám, že já mám, jsem si vlastně vědomý toho štěstí a toho daru, který mám a to vlastně živit se tím, co mě baví. A teďka k tomu přibylo i to cestování a ta motorka. Tak já vlastně to divadlo a ten film mám rád, ale vlastně v určitý míře já vlastně nepotřebuju jako být jako v tom divadle a v tom furt. Filmu furt jako taky hodně rád žiju život. No. Hele, cestoval by si bez motorky? Kdyby třeba, já nevím, nemohl jezdit na motorce, bavilo by tě to cestování i tak? A nebo to je taková jako spojitá nádoba pro tebe, ta motorka cestování, že to je to ono, to správné cestování? Ta motorka ti dává obrovskou svobodu. Jako, to je, mám ještě takový jeden cen, jako zase to flákám, jo, ale věřím, že se nám to povede jednou udělat. Zrovna se mě Bolek ptal, jako jak pokračuju s koňma, protože já jsem se už u Bolka učil na koně, na koních a s Bolkem jsme jezdili na vycházky na koních a je to pro mě to je prostě podobný level, jako ten jak krása, jak je motorka. Jako a Honza Reba je koňák. A Honza je koňák, jako jo. Honza jezdí od malička a já jsem se začal na koni jezdit někdy před 15 lety, ale furt od toho odbíhám, že jo, takže já furt prostě mám co dohánět s těma koňma, ale to je prostě nádhera. A furt říkám, že pro mě jako největší ten sen jako dopracovat se, a už jsem byl toho blízko, abych si prostě toho koně mohl vzít sám, bez toho učitele, bez toho dozoru a vyjet si do té přírody prostě na celý den a vrátit se pak, že jo, do té stáje a jezdit si takhle prostě po horách, po lese. A to je věc, kterou teda zanedbávám, ty koně, jako jo, a k tomu se chci vrátit. A mám takovej sen jeden, že jak se nám, jestli se nám povede ten náš projekt, ty vandráky, udělat dál, až natočíme zase kus nějakého světa, ať to bude Čína teďka nebo Afrika, tak pak máme takový nápad, že bychom udělali jeden díl prostě Československo. Že bychom prostě udělali prostě trip Československo, zase to nějak pojmeme prostě jako vandrácky a něco vymyslíme, aby to, jsme to něčím obzvláštnili, ale uděláme to na koních. Na koních. Tak to je pecka, to je teda plán, to tady ještě nebylo. Takže abych ti odpověděl, takže vlastně ta motorka je pro mě to, co mi umožňuje ten kůň, jako jo, je to doprava, doleva, s tím koněm to je ještě jo, extrém. Navíc je to živý tvor, je to prostě krása. A ta motorka tohle umožňuje, no, ale jinak jako by to cestování, jako já mám, že jo, ještě takovýho starého Defendera, takže kterýho si hýčkám, takže já bych taky rád vyrazil ještě se synkem někam o prázdninách tím Defenderem, protože já se taky na motorce jako bojím jezdit s někým. Já prostě tomu rozumím, to je jasné. No, to já radši jezdím sám. No. To je jasný. No a jak tohle všechno vnímá tvoje Bára, když vlastně máš hodně náročný koníčky časově, máš děti malý, máš ženu, která je exponovaná poměrně hodně, jako vnímá to pozitivně, máš jako doma takovou tu podporu, anebo spíš říká, ale Pavlíku, počkej ještě třeba půl roku, rok, nebo ve mně sebou, nebo tak, jak to funguje. To bude lidi zajímat, promiň, že se ptám, jasně, ale mě to zajímá taky. Tak hele, já musím říct, že Bára je velká hrdinka, protože já, jak mě ty věci docházejí později, jako ve všem, jako jo, později, jako jo, ale to já nejsem opožděný jakoby mentálně, já jsem opožděný fyzicky, to je jenom jednotka času, kdy mi dojdou ty věci prostě. Někomu to dojde prostě hnedka, někomu to jde za 3 měsíce a někomu to jde za 3 roky. Jako jo. Tak já to mám v určitých fázích takhle, takže mě ty věci fakt docházejí později. Takže moje Bára je velká hrdinka, že
mně došlo vlastně až později, jako, že to se mnou dala, jako, že ty 3 měsíce se mnou dala a že já jsem to bral víceméně jako prostě jako jasnou věc, že jedu. Ale přitom to zase tak jasná věc prostě nebyla, jako, jo, protože jsem měl holky malý. A Bára na to byla úplně sama, takže ke mně dorazila teďka vlastně ta zpráva, Pavle, tvoje Bára je hrdinka, že to s tebou dává. Jako, jo. To je dobře, že dorazila. No a dorazila, jo, ale takže já si toho strašně moc považuji, ale, super. Ale zároveň prostě to, než mi to prostě došlo, tak to nadělalo neplechu, jo, protože jsem prostě opožděný. A ty to pořád říkáš, já to tam teda nevidím, ale jo, rozumím tomu vysvětlení. Ale já si myslím, že to není špatného. Ale mám ještě dvě otázky, které mě hrozně zajímají. Tak první je, a ta je kraťučka, byli jste v džungli, nocovali jste v džungli. Jaká je džungle v noci, jaký to je? Džungle v noci. Ale je to krása, prostě to je fakt jako ta džungle, to je prostě byl jeden z obrovských zážitek, to je svět sám pro sebe jako. To je prostě fakt, jak to říkáme na té besedě, protože to je vesmír sám pro sebe, jo. To je ta splet těch organismů, jak to na sebe navazuje, jak to má, tam cítíš fakt ten řád, jako to je úplně fakt na obrovském stromě, co všechno žije za místě, že to prostě navazuje na sebe ty kořeny, ta no je to obrovská energie. Je to obrovská energie. My jsme měli právě to štěstí v té Kostarice, že jsme měli prostě výborného českého průvodce, který nám zase spadl z nebe, ten Honza, který se nám ozval na Facebook a vzal nás na trip do džungle v noci. Já jsem nechápal, proč do džungle v noci. Hmm. A ten Honza nám vysvětlil, že právě v noci ta džungle ožívá a že se tam všechno prostě, že ty predátoři tam chodí lovit a že to prostě, že džungle žije v noci. Mm-hmm. A fakt to byl teda prostě obrovský zážitek, jako obrovský. Mm, to jsem si tak jako malinko představoval, tak to musel být moc hezky. A řekni mi, prosím tě, mám jednu hereckou otázku. Vždycky jsem nad tím přemýšlel, jak to, přijde mi to, potvrď mi to nebo vybrať, že vlastně, když jsi herec filmový, speciálně mluvím o filmování, takže to mě to přijde jako hrozně těžký v tom, že ty vlastně, jestli si to dobře představuju, tak tím, jak natáčíte různé scény, tak ty vlastně nikdy nevidíš výsledek té své práce. Až třeba za rok nebo za dva, ne? Když je hotový film. Oni přijdou, nebo ty přijdeš, řekneš, režisér ti řekne, běž doleva, dobrá, promiň, že to zlehčuju. Ty uděláš, co se ti řekne, uděláš to nejlíp, jak umíš, a jdeš pryč, dostaneš asi nějaký peníze a odcházíš. A vlastně nevíš, co z toho vznikne, jaká bude ta prezentace až za rok, za dva. To je těžký, ne? Nebo není to těžký, nebo ty ani vlastně mnohdy se nedovíš, jak to dopadlo, ne? Vidíš všechny svoje filmy, kde jsi hrál, nebo nevím, z televizní scénace, nebo tak, nebo ne, jak to je? Hele, film a divadlo, to jsou prostě dvě věci, které mají obrovský kouzlo. A je dobře, že jsi řekl jakoby film, jo, že to ještě, protože film je fakt něco jiného než televize. A divadlo je velký kouzlo toho přítomného okamžiku, že tu odezvu právě ty dostáváš hnedka. Ty něco uděláš a hnedka jasně, dostáváš, buď se ti lidi zasmějou, jasný. Anebo prostě cítíš prostě tu energii, že to představení má. Tomu naprosto jo, rozumím, to je jasné. A ta odezva je hnedka. Ale ten film, tam to sice jako prostě necítíš hnedka, tam se to dělá mnohem komplikovanější metodou, je to prostě celý prostě na dlouhou trať. Ale zase, je to trvalá hodnota. Mm-hmm. Je to furt, existuje to. Když to divadlo je pomíjivý, skočí představení, a už to nikdy nebude prostě. Samozřejmě můžeš to zahrát prostě párkrát znova, ale vždycky to bude zase úplně jiný. I když to je stejný představení. A pak se každý představení se tak jednou dohraje. A už neexistuje, protože zaznamenat představení do televize, to prostě nefunguje. Divadlo je prostě teď a tady. A ten film prostě má to kouzlo, že prostě je to trvalá hodnota. Ten proces je strašně pomalý. Třeba jeden den točíš jeden dialog, jednu scénu. Zvlášť u toho filmu, to je prostě, když se to pipá, kdy tam hraje vlastně roli všechno. Tam, že jo, tam kompozice, kostým, scéna vůbec, jako že jo, to je prostě velká alchymie film. A taky dokáže velký věci, jako jo, ten film dokáže prostě, to je prostě mocný médium. O tom není sporu. No ale že právě, to je to, co mě, jakoby, nebo myslím si, že jako herci chybí potom, nebo asi ne, jestli je profesionál, ale ten pocit, že nevidím ten výsledek. Prostě ty odejdeš z toho placu, jak vy říkáte, a nevíš, jako, hele, ale ty to cítíš. Jak to dopadlo. To pocit z toho máš. To cítíš, protože... No, ale pak na to navazují činnosti těch lidí, kteří to můžou jakoby zkazit, zlepšit, stříháči, nevím, zvukáři, režisér. Jasně, tak. Ale ty prostě máš představu o tom scénáři. Hele, to je nejdůležitější jasně. Na tom filmu, je fakt jo. Scénář. Jako, jo. To je prostě alfa omega.
A podle toho se asi rozhoduje, že vlastně na začátku. A když je scénář silný, prostě, jo, prostě samozřejmě, že to je trošku bída v posledních letech, nebo je to těžký prostě. A tak když je scénář silný, prostě, tak ty se točíš tu scénu, samozřejmě ji nevidíš, nevíš, ale cítíš to a už si to uvědomuješ v tom kontextu toho filmu. A navíc, pokud jsi obklopený dobrýma lidma, že jo, dobrýma režisérama, tak prostě to je, je to prostě tvůrčí počin, jako jo, takže ty ten okamžik cítíš, jako jo. A samozřejmě pak je to očekávání, jako pak už cítíš, jako. A těšíš se pak na to, až se na ten celý film podíváš, vždycky se podíváš a řekneš si, jo, to se povedlo, to je dobrý. Ty, hele, na sebe, ale tak jako obecně na ten film nebo na ten výsledek té práce, nebo ne? To víš, že to je velké očekávání, jo, ale zároveň to je prostě, je to, já to mám teda, já hodně trpím, jako jo, protože je pro mě jako zvláštní dívat se sám na sebe a často si sedám, nebo sedám si prostě na kraj, nebo vůbec si na ty premiéry vlastně většinou neberu ani místo, že si řeknu někde, že já si vlezu někam na schody. Jasně. Do sálu, abych mohl třeba zmizet a odkočit si. Kdyby se to jenom povedlo. A ne, ani to ne, ale... Ale spíš kvůli tomu pocitu. Ale je to vlastně asi, divný pocit se někdy na sebe dívat, jo. A ty se díváš na sebe, nebo se díváš na toho herce, který tam hraje? Právě. A vypadá jako ty. Jak to je? Já všechno vidím úplně zaujatou optikou. Já, když se dívám poprvé na ten film, tak furt si ho díváš se vlastně na sebe. Já se dívám na sebe a říkám si, ježiš, co jsem prostě, jestli, co jsem, jako, který to je jetí, jako úplně se ti to, teď se díváš na ten záběr, úplně si prostě nedíváš se na to objektivně. Takže ten film jako nemá šanci si to užít, prožít ho, jakoby, nebo tak. Vlastně se mi to nedaří, jako jo. Až tak vidíš, že říkám pravdu, že to máte těžké. Jo, stane se to až nějakým odstupem, jako jo, až nějakým odstupem. A samozřejmě, že taky, já to mám, že jsem vlastně přehnaně kritický. A až vlastně nějakým odstupem prostě vidíš, jako ty věci prostě nějak doopravdy, jak to vlastně je. No, hele, moc děkuju, Pavle. Já myslím, že jsme řekli všechno. Jo, musím tě říct jednu věc. To jsem ani nezapomenu. Nadšenej jsem s tebe bydám. Ti to bude asi jedno, ale jako tvůj venkovský učitel. To je prostě pro mě jako film s velkým F. Fakt pro mě nejlepší, co jsem asi jako z českých filmů viděl. A ten tvůj výkon tam v roli toho učitele speciálního velmi, velmi v těžké pozici, těžké situaci. To na mě udělal velký dojem. Musím říct, velký dojem. To jsem viděl v kině a do dneška na to vzpomínám. Tak to jenom tak jako na okraji. Jinak ty jsi měl tu pochybnost o tom, jestli jsi cestovatel, motorkář, přátelé, podle mě se ukázalo, že jsi i cestovatel, i motorkář. Takhle já to vidím, to je můj pohled na svět, protože jsi nám tady vyprávěl opravdu hodně zajímavé věci, otevřel si srdce, aspoň tak jsem to cítil. Děkuju za to a bylo to povídání moc příjemné. Já bych v něm hrozně rád pokračoval, ale tento video by potom mělo asi 3 hodiny a nevím, jestli by to jako lidi přežili, to nevím. Hlavně to musíte udělat krátký. No, to nejde. Hlavně krátký. Já se pak na to podívám, abych zase dlouho netrpěl. Hele, jestli nám potom napíše, že je to dobrý, ale dlouhý, tak to prostě ani neposílej, protože to prostě dlouhý bude. Že podle mého soudu, tak nevím, jak to řeknou ostatní, ale já bych z toho nevystřihl jedinou tvoji větu. Moje to je něco jiného, ale ty tvoje, jako fakt, moc se mi to líbilo. Děkuji, že jsi přijel do Geneze. Držím ti palce, doufám, že vyjde Čína, že se nevidíme naposledy. A přátelé, vám doporučuju, a není to domluvený, říkám to sám ze sebe, jestli máte tu možnost, běžte na tu přednášku, kupte si knížku, je to fakt zajímavý a to, o čem tady Pavel mluvil, tak se vám ještě víc jakoby zobrazí a uvidíte, že to cestování prostě jde, že to má smysl, tak jak říkal Pavel, že vlastně je potřeba si jenom odhodlat a vyrazit, tak to se vám tam potvrdí. Tak moc děkuju, vy se mějte hezky a Pavle, díky moc. Tak já taky děkuju za pozvání, ahoj kamarádi.